Strana 19, cvičení 7. No, a toto je poslední cvičení na stránce Příklady k prověření, takže opravdu přečtete zadání no a počítejte samostatně. Tak, co jste se tady dočetli, že máte počítat z paměti? Tak, opravdu z paměti, jenom jste psali sem výsledky. Nebo ta čísla? Tak, jestli to tak bylo, tak tady je řešení. Tak v úloze A jste doplnili na začátku 12 000, u toho druhého příkladu 6 100, v B 5 900, no a poslední příklad jste doplnili číslem 4 150. Jak se vám dařilo na téhle stránce? Bylo to fajn? Něco umíte? Tak jestli je tomu tak, tak vás chválím a mám z toho velkou radost.